Čus lidi, dneska vlastně mám množího strašidelného videa a dneska si budu strašidelný věci. A připravte se na to a dejte like a odběry a my jdeme na to. Tak já jedu. Tak to je teda pohodička. Tak jen vyhrávám. Tak. To já si tomu všechno. Jdeme na to. Tak. Zpětně užiju. Tak a já se vás zbudu zpět. Tak jsem to dohrál, takže já už jedu asi domů. Tak a poslední dobou se mi něco děje strašidelného, takže není to možné. Já jedu. Tak na nic nepočkám. To bylo divný. To bylo asi hodně. Počkej, na tu šlápu, co jsem teďka viděl. Šlápu na plyn. No, jedu, tak tohle už nikdy ne, tak tam už nikdy nepojedu. Tam už nikdy nepojedu. Co to bylo? Viděl jsi to taky? Nebo se mi stejně tak zdálo? What? Já jedu. Tady, to domů. Jsem doma, tak potom vydám. Tak. Zamykám. Rozsvítím. Všude teďka rozsvítím. Já jsem musel všude zasnout. No, tak teďka zasvítíme všude. Tak. A jsme tu. Takže rozsvíceno. A jdu vařit. Si pro sebe. Nemám by the way. Budu mít holku a budu randit a budu mít snídí. Přemýšlím o tom, co to mělo sakra znamenat, nevím. Tu asi, ale doufám, že se mi ke mně dostane to strašidelný. Furt přemýšlím, ale nevím, co bych dělal. No, prostě je to divné. A doufám, že se ke mně nedostane to monstrum. Doufám. To bylo docela dost blbý. Já už si ničeho nemusím bát, tak asi otevřu si. Už dneska. Pokud přijde můj kamarád, no. A co to bude dobrý? Dědu. Takže... To bylo. Kamo, doufám, že mě otevře dveře, kamo. Kamo. Jde to. No, já se bojím, ale musíme zasnout. Ať se nesmíme se ošímat. Budeme si ošímat, jo? Doufám, kamo, já nechci koukat. Já si chci schválně zlat, kamo, se bojím. Zasnu a jdu spát. Jo, to nebude ke mně. Zaplej. Tak to splíšo. Tak ti jdu unést. A mladě. A spí. Takže to je hezky. Dobře. Na toho jdu do jeho auta. Chladme ho. Tak jede. A mám tě. Teďka budu dělat svůj pokus na tebe. Tohle je dobré pokus. Jo, to je
Dobrý! Jdu si pro něj a budu pokusovat. Mám tě. A jdu dělat na tebe pokusy. Tak dám tě tady. Tak. Tak a jdu dělat na tebe pokusy. Tak, mám to skoro. Já tě chci unaučit. Tady máš škaredý léky. Kde jsem tu chluboka? Jdu sem, pomoc, jdu sem. Dostal. Wow. Takže se kapioč. Musím střílet. Dram. Ty mi neutečeš. No se tam jedu, čau, já musím jít domů, jedu domů. Pomoc, já ti podívím, mi furt unesl, kámo, já potřebuji jet domů. Ty tady jezdím jak plný mimo, já jsem mimo, co vlastně říkám, ne, tam ne, já potřebuji jet úplně někam jinam. Vlastně kam jsem nechtěl, kam jedu, ať jedu. Musím být doma co nejdřív. Ach jo, tohle, už musím takhle na sebe nedávat pozor. Já jdu domů. A to bude dobrý. Co dávají ty telce? To jíla. To se správně nechci. Ach jo, no, tak. Aspoň, že tady už není to monstrum, nebo co to je. Aspoň je konec. Aspoň už mám klid v vodně. Aspoň. Jestli chcete další díl, tak dávajte like a odběry a aby jsem mohl dělat víc takových víc videí. Takže čau.